Vítám vás v part 3, kde pokračujeme ve Warhammeru 45 000 Spice Marine. Chápu, že to teď playboy udělá, nebo už to asi skrtím. Snad se to někdo koukne. Tady jsem moc rádi, že se na to někdo kouknul, aspoň tak pár zhlédnutí. Ještě jak na blog si najdete www.joker.cz. Ještě jak se to píše jokerrecenze.cz. Často je recenze každý den. Takže se musíte bát. První dojmy. Aktuálně je tam driver San Francisco, tak zase to bude líbit. Tak se přidejte na Facebooku, klidněte na odběr, budeme moc rádi, vděční. Jsme. A to Warhammer někdy doděláme, jako. Protože to už asi. Zatím to vypadá blbě, blbě pro playboye zase. Což už není ve Warhammer nějak nic moc obvyklýho. Takže víme, že jsme otravní, že. A to už ten velký už někdy chcítne. Ten musný velký ork vypadá jak z pána prstenů. Si víte, o kom mluvím. B. O, už zase se mu to nepovedlo. Když jsem ho zabil. No zabil, nepovedl, naplnil si ty životy. Už se to taky mohlo uložit. No to víš, ale když takže zase to vypadá dost bledě, jak vidíme, tak je to černé. Já už se to začal zase zlepšovat. To zase někam ztratil. Škoda, že ani ho nevzal životy od toho velkýho. Když ho dá, jak si mu doplní životy. Což mu hrozně přejem. Všichni a konečně jsem to povedlo, B. Tak on může od všech získat životy, že jo, když je ze mnou už nepotřebuje. Když je potřebuje, tak jo, nikoho nezíská. Žádný chorků. Jsem úplný amatér, tak si jenom stěžujte. Takže hezky ho pozabíjej, playway. Napište do komentů, co by jsem měl zlepšit, nějaký programy na zlepšení, pokud nějaký znáte. Oni to vypadá, že orkové nějako chabujou. Jsem moc rádi. Na to se konečně dál dostaneme, ale tam je co je. Yes, my lord. Takže jsme pokročili konečně. Tady končí demo Warhammer 40 000 Spice Marine, tady vidíte. Takže tady se s váma loučím, nevím, že to je to zkrátky video, ale konečně jsme to dělali. Takže čau a přijďte se na Facebooku www.joker.cz připomínám a na můj blog. Takže děkuji a shledanou.